Zdravím všechny diváky, tentokrát se už naposled hlásíme z technologického veletrhu IFA 2022 v Berlíně a jak už je u nás tradicí, tak si budeme zhodnocovat letošní veletrh, letošní výstavu, řekneme vám své dojmy a myslím si, že tady tohle video by vám mohlo posloužit třeba pokud se sem chcete podívat příští rok nebo pokud jste tady byli v minulých letech a chcete vědět, o co jste letos přišli nebo nepřišli, tak přesně následující minuty budou to pravý pro vás. Jdeme na to! My jsme teďka s klukama vylezli z poslední haly, to je hala inovací 27, naše víceméně oblíbená v posledních letech. Nicméně máme za sebou, nebo nemáme za sebou válku, máme za sebou covid, válka ještě pořád běží a hrozně moc se to promítlo na celém tom eventu, kdy už při příjezdu jsme viděli, že tady zkrátka třeba třetina aut, neměli jsme problém zaparkovat a to parkujeme fakt třeba 5 minut pěšky odsud, což není úplně jako daleko. A kdyby tady nebyly ten první den skupinky dětí ze školy, tak si myslím, že tady bylo jako minimálně lidí. Je to poznat hlavně na těch prvních 6 halách, které se rozrůstaly většinou do 3 plných pater a v tuhle tu chvíli byly vlastně na jednom jediném patře. A za mě osobně, mně se to pořád stejně líbí, mám IFU velice rád, ale je zkrátka poznat, že po té obsahové stránce už to není tolik a že ty firmy se naučily myslet jakoby úplně jiným způsobem. Yes, je vidět, že je to jako ořezanější event. Souhlasím s tebou, stále jsme strašně rádi, že tady jsme, pro nás je to výlet a jelikož jsme prostě nerdi, tak jsme jako nadšený, že si můžeme trošku do té meky těch technologií, alespoň v rámci té střední Evropy, ale jak říkáš, je hodně vidět, že za ty 2 roky se změnilo přemýšlení firem o tom, kde budou vystavovat a jak budou vystavovat, samozřejmě odpálil to Apple svým nějakým virtuálním eventem. A horko těžko se nám třeba ten první den, nebo vlastně celou dobu, hledalo, o čem budeme natáčet. Většinou jsme měli spíš opačný problém, že třeba tady bylo věcí na 10 videí, ale nechtěli jsme vás prostě zaplavit videama furt z jednoho eventu, tak jsme to nacpali do jednoho a ve finále jsme měli třeba 6-7 videí. Zatímco tentokrát máme 4 plus tady tohleto zhodnocovací a bylo to jako hodně, jako stěžka jsme hledali, z čeho čerpat. Docela dobrým důkazem je i to, že ostatní české redakce, anebo třeba i ty zahraniční, The Verge a podobně, tak mají z IFA letos hrozně málo článků, hrozně málo videí a zároveň ani těch vystavovatelů tady nebylo tolik. Vlastně Samsung to typicky zachraňuje, pak třeba LG se tady blízkl tím monitorem, z obojího jsme udělali videa, ale jak Matouš na začátku řekl, že vycházíme z haly inovací, řekl jsi to nebo ne? Řekl. No. Řekl. Tak ta hala inovací, kterou jsme si vlastně většinou užívali nejvíc, protože je to ta hala, kde najdeme něco, co jsme zatím třeba nerecenzovali, tak letos je to opravdu hodně smutný. Já když to porovnám s tím rokem 2020, když jsme tady byli, což než začal covid, než začala válka, tak já jsem tady byl poprvé, bylo to skvělý, já jsem tady s kluci, už jsou ostřílení veteráni, tím to připadalo OK, já jsem chodil, ale tohle musíme natočit, tady je gaming, tady tu na gamingu, udělal bych 3-4 gamingový videa, ale to jsem tady byla, dej mi aspoň něco mi dej. Teď jsme hledali prostě 3 hodiny, něco zajímavého, co bychom vám přinesli, aby jsme mohli dokončit jedno video, což se dlouho doopravdy nestalo. Jak kluci říkali, je znát, že tady je méně lidí, ty eventy jsou víc online a já se nedivím, ono je to pohodlný, pustíš si 30-minutový stream, dostaneš k tomu, hele, třeba když jsme teď s Matoušem dělali ten restream Asusu, je ten produkt, dostaneš veškerý materiály, podklady a máš to hotový, nemusíš nikam chodit, žádný fronty, žádný ošahávání těch otlapkaných produktů od jiných lidí, je to asi pohodlnější a já se těm firmám fakt nedivím, že si dělají ty vlastní eventy. A když ještě můžu si přisadit na tu halu inovací, tak normálně to byly snad 4 baráky, pokud se nepletu předtím. Teď to byla jedna smutná hala, která byla plná... Půlka haly, přesně tak. Byla tam půlka haly, která navíc byla plná jenom elektromobility, ale elektromobility, která ani si myslím není úplně tak pro širokou veřejnost, byly takové jako konceptíčky. A když si vzpomenu na ten rok 2020, tak tady byl nějaký něco jako wannabe Mars rover, byly tady hodinky, které čerpaly energie z lidského těla, byly tady hologram. Jako z pohybu ruky, nebo? Z tepla, normálně z kůže, no. Okay. Byl tady hologram, na to jsme koukali, to bylo fakticky stílí, bylo tady spousta vymožeností, na který si koukal, chodil se okolo nich a říkal si, to je skvělý, už se těším, až tady někdy bude a letos doopravdy nebylo nic. Já
ještě než Matoušovi předáme slovo, že tak chce něco říct, tak se chci ještě přisadit to, že mě hrozně mrzí, že tentokrát tady nebylo tolik té robotiky, vlastně skoro žádná. V minulých letech byl tady Pepper a já nevím, všelijaký jeho verze. Aibo. Přesně tak. A teďka jsme tady měli jenom jednoho jediného robotka, ze kterého jsme taky udělali video, ale jinak vlastně nebylo tady na tom eventu toho moc, přestože v posledním roce se s podobnými roboty roztrhl pytel, když Xiaomi nedávno vysypalo do světa toho svého humanoida, nebo aspoň odhalilo. A já neříkám, že by tady musel být vyloženě ten model od Xiaomi, ale určitě takových robotů je teďka opravdu hodně, je jich rozhodně víc než bývalo, ale letos ani jeden. Jo, přesně tak, na téhle inovací se to promítlo nejvíc, já jsem třeba očekával právě nějaký lepší roboty a podobně. Hlavně hala inovací je fakt podle mě jako největší barák, co je tady, a půlku z toho měl zabraný Panasonic, jako s nějakýma eterickýma divnou věcma. Dokonce jsme tady letos zažili jednu halu, která byla prázdná a stáli tam sekuritáci hrozně jakože tough guys a za nimi byl jenom sklad židlí a světel, jako nebylo to o ničem jiným. I přesto se mi to ale docela líbilo, jsem velice spokojený, protože když to srovnám s eventama, na který běžně jezdíme, tak je tady toho pořád dost. Není to o tom, že by to byla jako mega nuda. Zároveň to není jenom event jakoby pro novináře, to stát jenom pouze první dva dny a to ještě není úplně hotový, takže můžete vlastně i přijet sami s tím do Berlína, to z Prahy vlakem není moc daleko, a kouknout se na to. Myslím si, že pro veřejnost je to taky zajímavá zkušenost. Ale jak říkám, letos jsme měli problém něco dávat dokupy v tom větším množství. A těch pár let zpátky to bylo o tom, že jsme prostě prošli jednu halu a měli jsme plný foťák. Jako, takže tak. Jak by řekl soudruh Dětlov, 3.6, not great, not terrible. Tak to prostě vidíme, jsme nadšení, že tady jsme, stále se nám to líbí procházet ty haly, stále se nám líbí ten content, ale je prostě vidět, že je to horší, než to bylo dřív. Jo, jako samozřejmě slyšíte sami, obhajujem to, v Čechách takový event stále nemáme, takže pokud jste zvyklí jenom na, teďka nechci být jako, nechci urážet, ale na 4Games nebo na Ampéry, tak tady tohle to je stále jako o dost větší, o dost zajímavější, rozmanitější a tak dále, nicméně IFA třeba v roce 2020 nastavila tu laťku asi výše, takže jsme sem teďka přišli s nějakými očekáváními. Tady tohle to je první vlastně veletrh po těch dvou letech nebo po tří leté odmlce, takže jasný, třeba se to stále jenom rozjíždí a příští rok to bude zajímavější. My se sem příští rok určitě opět podíváme a doufáme, že se sem podíváte i vy, protože přestože letos to bylo trošku pomalejší, takový rozvláštnější, tak stále si myslíme, že IFA stojí za to.